Tasers on full charge. Servus lidi, já jsem Adam a vítám vás u prvního videa ze hry LEGO Jurský svět, jo, řeknu si, tak proč jako ne, jo. Bude to sranda, dám si na chvilku oddech od těch her, v kterých neustále rageu, jako je Jurský, hlavně Jurský park, Battlefield a War Thunder. Jo, nemůžu otačit kameru, to mě docela sere. Každopádně, budeme totálně se vykašlat na nějaký tlejší objektivy. Zde jenom zopakuju tak nějak ovládání. Už se to moc nepamatuju. Jasně, už jsem to řešil strašně dávno, že? Hi there, it's me, Mr. DNA. And I'm here to help you. Ježišmarja. Dobrý pánové, já strašně miluji Jurský park, to je jeden z mých oblíbených filmů. Přišel jsem na něj už jako malej a prostě od té doby jsem jakože, nevím, prostě jsem tam byl jezdinu soudovat, jsem začal mít rád. Mít tady nepřestal, takže jakože hej, fajn. Mám ho rád. Nevím, co k tomu mám říct víc, prostě jsem to miloval, viděl jsem na něj několikrát. A vlastně jsem se na něj chtěl kouknout i někdy v blízký době, jenomže nevím, jak by to nešlo zapnout. Bohužel. Ale někdy se na něj zase kouknu. Tell you that raptor ain't budging until it gets fixed. Gameplay has týhle hry budou vycházet po kratších částech, než War Thunder a Battlefieldu. Protože tady ten příběh rozdělený na kapitoly, které jsou rozdělený jenom menší úseky. Takže jo, každý díl bude jenom z toho úseku. Hádám, že tohle mi nepřijde. Jo, nejsem rasista, ok, ale prostě, ne, tohle týpka mám radši. Vy jste se divili, proč furt měním z toho černocha na bílý, no. Jenom, že teďka tady budu muset bez tak roztahovat ty. Prostě, takže, jo. Již vlastně brdy. To je trčík. Pic. Bum. Takže žádný světlo dělat nemusím. Tak je hlavně ta týpek. Je jedna z hlavních postav, zatímco ten druhý týpek. Tak ten ve filmu... Pozor, spoiler, ten ve filmu chcípl hnedka na začátku. Víš, jakože hej. Protože Černoch musí umřít první. Jo, tak už jak tomu pust, neumíš to. Co jsi říkal? Wait, it's my mom's agent dog ears, isn't it? Jsem si chtěl zbrat říkáme, že jsem se tady seknul hnedka v první to. První části kampaně. Můžu začít si to jenom tak. A zadáme za to nějakou kostičku. Tak hej, ale už. Mám ještě něco udělat, pokud se pamatuju dobře, tak on na to má už jenom pustit ta filozofa. Takže mě k tomu stále nepouští. Já to nemůžu, jasně to budu muset pak ve free modu. No, nice, modrý. Push!
Aha, ježišmarja lidi, sorry, já jsem strašně autista. Ona tam byla tak nějak jako, že zápěr na toho týpka nahoře, že jo, tak já jsem myslel, že to má něco udělat. Cage ladder's jammed. Somebody punch in the security code again, will ya? H-bit. Good luck. I can't figure that panel out at all. Jo, dáma panu, je to dětská hra, takže je to jednoduchý, jo. Joffrey, raise the gate! Prostě mě to sundá. Jo, samozřejmě, že tam musí být ten Černoch, protože tak bylo ve filmu. Ale proč za mnou lezu ten Biloch? Tak já nevím, jak se jmenuje, já jim nechci říkat Černoch a Biloch, prostě jenom žádný, jak se jmenuje. Tak pan Párek a pan Globouk, a je to. Velociraptor? No, not Velociraptor. Maybe one of the other dig sites has turned up something. Jak jste si mohli všimnout, během cutscene se pokusím držet hubu. Tak jo, tady si to uložíme. Like keep finding our old Savo coins. And continue. What? Access the really? Money. That's amazing. Money. Huh? Nice. How so? Well, until now, we had no idea that dinosaurs had any kind of culture, let alone a system of currency. Remind me, what do you think? Tak, oni potřebujeme se něco mluvit. There's a raptor right under here. Tady strašně moc lidí, co vypadá úplně stejně, to se mi nějak líbí. I am bang on tak San Andreasku. I just gotta keep digging for a couple of more minutes. Já to musím mačkat? No, tak jo. Just a little further. Damn. Come on, it was there. Ups, to jsem nechtěl, špatný čudlík. Slavný legový stavení. Yeah, it's good shape too. I want partial credit for that thing. Feministky skákají líp. Basically mine. Fuck's sake. Tak, ale já budu hrát za Alana, protože prostě hej, je to Alan. Nejvíc super postava. Is this thing glued in there? Come on! Boom! Phew! I'll be extinct moment. By the time I get this thing. Chci money. Boom. Money. Bam. A jackhammer? Oh, now we're talking. Yeah, I promise I'll be careful. What's the strategy? That might need some assembly. Let's go stall. What is stall? Well, okay, proč mi to tak rozpadlo? Jsem to přes to mačkám moc brzo. Vezmu si money. Dobře, panové, na tuhleto sérii budeme mít dost možná někdy hosta. Ale jenom možná. Pokud se najdu nějaký kamarády. Počkej, co tady z toho můžu postavit? Jo, vlastně, tohle to můžu postavit. Může přijít třeba můj brácha, bych mohl někde přijít, nebo mohl přijít, nevím, někdo jiný, prostě nějaký lidi. Jo, jasně, na tohle potřebuji zase něco jiného. Remember, Dr. Settler and Grant want us to be especially careful when digging up this fossil. Dát? Nope, nebude. Škoda. A co to bude? Ano, tak. No tak, ne. To bylo
Jdeme si autíčko. Pořádnej vysavač to máme. Next time I'm just bringing a sandwich. Mane, mane, mane. Něco to. Mane, mane, mane. Rock and roll. He's got the money. Money. Já jsem přijel. Money, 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 money. Money, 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 money. Ježiš, zase špatný šutý, tyhle, já bych prostě dal to stavení spíš na X-ko. Kam jdeš? 6-inch retractable claw, like a razor, on the middle toe. Jibí. Dr. Grant, Dr. Ellie, we're ready to try again. I hate computers. Feelings mutual. Ano, no tak, neduš. No si doufám, že vám dneska trošku zlepším náladu, vzhledem k tomu, že já se dneska příšerně nudím. Takže nevím, jestli se vy taky moc nudíte, jo, ale prostě hej. A začím dneska momentálně fakt prostě jenom snudy. Což je docela obvyklý, protože... Jo, natáčení mě baví. Čuky čuk. Feministka vazala na hajzli a ty si nic dělat nemůžeš, protože když budeš nadávat, že to je pánský záchod, tak tě zbije. Tak jo, máme dva hrady postavený. A modrý penízek. Dámy a pánové, pokud... Schválně mi napište do komentářů, pokud znáte Jurský park, jaký byl váš oblíbený díl a počítá se i Jurský svět. Oba dva Jurský světy samozřejmě. Prostě za Alana, protože je prostě Alan. I give up. You give it a try. Jo, tam už jsme byli. Be careful, that rope's holding up some... Jo, nemůžu to držet, musím to vaškat, ok. Delicate equipment, that's it. It was holding up a bunch of delicate equipment. Oh, sorry. Oh, okay. I found a perfectly preserved Compsognathus thigh. Really? No. That's mine. I had chicken legs for lunch. Zajímavé, někteří lidi vystudují vejšku, aby mohli jít kopat do země, a někteří lidi nevystudují vejšku, aby musí jít kopat do země. Já jsem samozřejmě nemůžu, protože já nemůžu. What's wrong with it? It should have two wheels, not one, and handlebars. That's why you fell off of it, Dave. No handlebars. Šmar, ty jsi toho počítače udělali dobrou televizi. No. A kdo poznává tady toho kluka? Kdo pak toho šanka pozná? Jestli víte, koho myslím toho v tom pruhovaném tričku, co tam stojí. Je to docela slavný týpek. Sice... Nevím, v kolika filmech hrál, ani jsem ho v žádném jiném filmu neviděl. Ale má v Jurském parku strašně slavnou hlášku. Tak já to ještě nechci vzít, já chci nejdřív získat další penízky. Stavíme další řádek. Jdem. Money. Já se tam sbírám všechno, kdyby tady byl někdo takový strašný perfekcionista, že mu to vadí. Že tam se beru všechno vždycky. A to není čas, ok. Teďka jsme se zdrželi u toho raptora, když jsem se tam chtěl dostat k něčemu, k čemu jsem ještě neměl líst. Oh yeah, máme žabičku. That's great. Now it looks like the picture in the instructions. Shoot the radar into the ground and the bone. Ale vlastně hrdě tak měla ten legový ten. Teď měla ten legový blbos. Kapete, co myslím. Ah, bom. Jo.
to mě vypadávají prachy. Pak je zase zbírám. Ups, to vlastně praštil. Like a 6-foot turkey. Slyšel jste, jak to řek? Jo, by the way, tady tu budu muset mít trošku potišejíce, takže kdybyste to neslyšeli vůbec, tak sorry. Ale buď to bude, buď to budu potišejíce já, nebo ta hra, protože tady to ten stavoval ten zvuk jenom po desítkách. A moment, přeskat cenu budu držet dobu. OK, to byla rychlá cutscena. Takže ten zvuk tady nastává jenom po desítkách, takže to budu mít na 30% a bude hlasitější hra než já, nebo to budu mít na 20% a bude to hlasitější já než ta hra. Jakože bylo to hlasitější. Ježmarja. Ellie, nebo jakže se jmenuje. Že jo, jakže se jmenuje, tady to je Alan Grant, tohle to je... Alan Grant, Ellie Settler, dobře já. Teď si trampolíny nemám rád, hej, to by dělá příště nejčím. Ah. Yes. Tam mám banal vždycky, když vidíte v této hře trampolínu, tak počítejte s tím, že to posedu. A ty budeš kopat dál. Správný pracovník. Správná blbá pracovní síla. Sorry kamo, hajzl nebude. Jde na kuště. Lol. OK. Něco bude víc, ale prostě hodně. Tak ještě nechce dovnitř. Ještě nechce skript, furt je tady někde hrát, který musí postavit. Asi jsem ho našel. Yep. Tak jo, už jdeme na to. Who do you think you are? John Hammond. I own an island, kind of biological preserve. Really spectacular, spared no expense. Our attractions will drive kids out of their minds. If I could just persuade you to sign off on the park, I could get back on schedule. What kind of park is this? It's right up your alley. So you two, dig up dinosaurs? Well... Try to. You'll have to get used to Dr. Malcolm. He suffers from a deplorable excess of personality, especially for a mathematician. Chaotician, actually. Už dáme páni. Pro to video by to bylo všechno. Doufám, že jste si užili. Nezapomeňte mi hlavně napsat do komentářů ty dvě věci. Jednu z nich nemusíte. To, co nemusíte, je, jaký byl váš oblíbený díl Jurského parku. Ale to, co musíte, je, jestli to slyšíte. Protože já momentálně nevím. Jo, to koukáme se tady na statistiky. Máme tu Survivor, tady nějaký tři oblasti.
postavy nový, tak třeba budeme třeba v free modu. Sakra, ten soundtrack už jsem toho neslyšel. Je to tak uspokojící, hoši, což je tady tu písničku. Prostě Jurský park, to je můj oblíbený film, tak nějak pořád můj oblíbený film je konkrétně třetí díl Jurského parku. Že jakože jo? To je fajné. Jupi, máme nějaký zlatý kostky. Jo, mě se furt stavuje hra. Takže tady to je bez tak jediný, co můžete vědět. No, a uvidíme se zase příště. Starec.